Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pravidelného pořadu nebo vysílání Studia Berlín Svobodného rádia, dnes opět s Jirkou Froňkem. Jirko, slyšíme se, pěkný dobrý večer. Halo, halo. Tak, Jirka nám nějak. No, jo, už. Jo. Jo, tak hezký večer. Tak a samozřejmě, vážení a milí posluchači, tak jak jste zvyklí, tak je dnes pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958. SMSky posílejte po celou dobu trvání našeho pořadu, volejte nám potom do studia od 20. hodiny a 15. minuty po přestávce, takže to samozřejmě všichni už znáte, nebo většina z vás, takže k tomu nemusíme co dodávat. Tak, vrhneme se rovnou na dnešní téma. Dnešním tématem je samozřejmě další z uměle vyvolaných krizí, proto, aby se udržovala inflace a proto, aby inflace i nadále stoupala, a to je krize potravinová. My se k tomu dostaneme postupně, protože je to samozřejmě provázané i s energetickou krizí. Takže já začnu posledním děním, co se vlastně dnes událo, páč to je zaprvé naprostá nehoráznost Německa a za druhé je to jasný další důkaz toho, že nás ekonomicky Německo nadále potápí a potápět bude. Dnes zveřejnila před hodinou Česká televize na svém facebookovém na svých facebookových stránkách ČT24 příspěvek. Německý spolkový sněm, tedy německý Bundestag, parlament, dnes schválil až 200 miliard eur na regulaci vysokých cen energií a financování úlev. Poslanci souhlasili s vládním návrhem, aby si peníze vypůjčil německý hospodářský stabilizační fond. Samozřejmě my jsme měli tento plán i německé vlády i ve zprávách, tuším před dvěmi týdny. Skutečně Němci tento plán dnes odsouhlasili a tento plán se samozřejmě setkal i s obrovskou kritikou jiných členských států Evropské unie. Ta kritika nezaznívala samozřejmě od České republiky, protože já si myslím, že je každému naprosto jasné, proč. Ale proč zaznívala od jiných členských států? Jednoduše proto, protože žádný ze států Evropské unie si nemůže ekonomicky dovolit v podstatě takovéto peníze na regulace vysokých cen energií u sebe doma. A tyto státy, které Německo za to velmi tvrdě kritizují, tak samozřejmě se cítí býti a fakticky i jsou v obrovské nevýhodě. Já teďkon předám slovo Jirkovi Froňkovi, protože tím, že já jsem to měl už ve zprávách, kde to bylo popsané, tak nemá smysl to opakovat, ale Jirka tento postup trošičku rozebere, poněvadž tento postup je dalším obrovským krokem do prohloubení této krize. Takže Jirko, já ti předávám slovo. Přesně tak. Náklady na základní potraviny, jako je chleba, rýže a maso, se zvyšovaly dlouho před tím, než ruské tanky takzvaně vjely na Ukrajinu. Bavili jsme se o této situaci už loni, přesto do dnešního dne tento fakt je úmyslně mainstreamem a především vládou zatajován. Vzpomeňme si na dobu těsně před covidovou a poté i covidovou, kdy v roce 2019 byly omezeny dodávky vepřového masa z vypuknutí jakéhosi afrického moru prasat v Číně,
která je dlouhodobě největším světovým spotřebitelem vepřového masa. Už jen toto snížení produkce v Číně znamenalo v globálním měřítku inflaci u cen potravin přes 4%. O rok později, tedy v době covidové, nastal extrémní zmatek ve světových dodavatelských řetězcích, což zvýšilo náklady na výrobu a přepravu potravin, a to znamenalo přibližně dalších 10% v růstu cen. Konflikt na Ukrajině situaci ještě zhoršil. Ale pozor, nezhoršil situaci fakticky, ale pouze teoreticky na takzvaném šoku na burze. Obchodníci s komoditami se obávali, že Ukrajina a Rusko, oba významní producenti obilovin, olejnin a hnojiv, budou mít potíže s udržením svého vývozu. Je nutné připomenout, že fakticky se obchoduje s výhledem do budoucnosti, nikoli se skutečnými čísly. To je jen pouze na okraj. Následek je zcela jasný. Meziroční růst cen potravin v tomto století je nyní historicky, ale opravdu historicky, nejrychlejší. Čtvrtroční nárůst cen je více než 2% z celkového růstu nákladů na potraviny, což ostatně zkoumá a eviduje i organizace OSN pro výživu a zemědělství. Nejchudší země čelí nejtvrdším cenovým šokům, kde se chudoba snoubí s neustálým nedostatkem. Je potřeba řešit nejen energetickou soběstačnost, ale celý okruh základních potřeb našich obyvatel. Tedy za předpokladu, že se nechceme přiblížit na úroveň afrických zemí. V Africe se jejich poloprázdný koš inflačně zvýšil o 19%, což se v příjmech v Africe asi rozhodně nepromítlo. Závislost na dovozu základních potravin je tedy hnací silou cenových skoků. Je jasné, že potravinářský průmysl je dlouhodobě poškozován a nyní s energetickou i personální krizí se tento problém pouze prohlubuje. Zemědělství a potravinářský průmysl není trend, nikdo v něm nechce pracovat, a jediná agenda zemědělců je papírování a vyběhávání různých dotací na místo skutečné práce. Nikdo to nemá farmářům za zlé, protože viníkem je systém společně s dotační politikou státu a Evropské unie. Například v Asii vzrostly ceny potravin o 24%. V Libanonu inflace strojnásobila ceny, ale ceny potravin se v uplynulém roce zvýšily více než čtyřnásobně. Ptáte se, proč zrovna Asie nebo Libanon je na tom takto? Naprosto jednoduchá a jasná odpověď. Země dováží většinu svých potravin, kdy více než polovina dovozu obilí pochází právě z Ruska a Ukrajiny. Navíc si vzpomenete určitě na výbuch obilných sil v bejrůdském přístavu v roce 2020, který zničil zásoby pšenice v zemi. Jistě prostě náhoda, že to tak všechno navazuje. Nicméně, naše Evropa také čelí rostoucím nákladům nejen na potraviny, ale také všeobecnému růstu cen snad úplně všeho. Urychlovač pro inflaci je i rychle rostoucí cena energií. Ale to není pouze energie. Důvodů je samozřejmě mnoho a budu citovat větu ekonoma Miltona Friedmana. Každý scénář byl stejný. Respektive nevázaný tisk a volné peníze tvoří ekonomický boom, který pak se proměňuje postupně v inflaci. Kdo si hraje s ohněm, ví, že může být dobrý sluha, ale zlý pán. Tisk peněz se mění v inflaci a rostoucí ceny vedou k vyšším úrokovým sazbám a ekonomické recesi, což má zase za následek krach firem, který přináší rostoucí nezaměstnanost a sociální nepokoje. Ekonomický úspěch se tak proměňuje na ekonomickou a sociální katastrofu. Na konci této katastrofy je jakési pomyslné dno a tím nastává nové období cyklu, tedy budování hospodářské politiky ze dna
a stimulace ekonomiky. Když inflace skončí a my nevíme kdy a na jakých hodnotách, začne další cyklus hospodářského růstu, který bude dříve nebo později ukončen další katastrofou a pádem na dno. To je prostě cyklus, takhle to prostě je a funguje. Otázkou je samozřejmě, jak je ten cyklus dlouhý a jaký má za následky. Možná se budete ptát, kdo si myslí, nebo kdy si já myslím, že se inflace u potravin zastaví. Jak jsem již řekl, nevím. Kdy a nevím, na jakém procentu to skončí. Jedno však je jasné a tím ukazatelem stropu je kupní síla. Také máte za stejné množství peněz sotva půlku vozíku? Nakupujete méně a zdá se vám, že je to neúnosná mez? Radši nejdete na večeři a radši si uvaříte sami doma? Já to tak mám a proto si myslím, že se blížíme už k vrcholu. Každý strop má svoji výšku a ceny na komoditních trzích klesají, takže možná už brzy uvidíme světlo na konci tunelu. Dokud ovšem vládne energetický chaos, je těžké odhadnout výšku nebo hodnotu inflace a ne každý se dotkne pomyslného stropu. To, že budou obrovské ztráty v průmyslu i ve společnosti, je naprosto jasné. Co bude primární problém inflačního stropu, tak bude pravděpodobně nezaměstnanost, a to ve výši celých 10%. Stát musí přestat vytvářet další dluhy a seškrtávat řadu výdajů, tím se urychlí stabilizace. A co dělá naše vláda? Co dělá německá vláda? Tahá z lidí peníze, vymýšlí nové daně a chce zvyšovat současné daně, aby měla peníze na své politicko-vojenské dobrodružství, které pouze prodlužuje špatný stav. Podle velikosti státních schodků můžete posuzovat důvěryhodnost slibů o snížení inflace. To je jediný možný ukazatel pro voliče. Jo? Podle velikosti státních schodků můžete posuzovat důvěryhodnost slibů o snížení inflace. A jak vidíme, jak funguje naše vláda, a nejenom naše, ale vůbec jako globálně, tak dovolte, abych se tomu vysmál. Ale co je nutné připomenout? Víme, že cílem globalistů je nás vychudit na kost a ideálně do takové míry, že dobrovolně vplujeme do systémového otroctví bez biče a budeme poslušné a nepřemýšlející ovce. To je okamžik pro nastolení nové ekonomiky a sociálního systému, takzvaného Great Reset. Naopak teď se musíme zakousnout a nenechat se ukolébat čekáním na konec inflačního cyklu. Naopak přitvrdit v boji a požadovat národní soběstačnost ve všech oblastech našeho života. Je nezbytné, a věřím, že to cítíte také, obnovit desetiletí likvidované oblasti v zemědělství, potravinářství, energetice, průmyslu, zdravotnictví a mnoho dalších. Já s prominutím kašlu na Rusko, kašlu na Ukrajinu, kašlu na Německo, Austrálii nebo Bruselskou říši. Česká republika a její obyvatelé jsou na prvním místě mého uvažování a cílem i mého vysílání. Mé rady nebo informace stejně jako Zdeňkovo směřují k vám, lidem naší země, a vše, co chceme a prosazujeme, děláme pouze pro vás. Vy se zařiďte, jak bude třeba. Chceme, abychom všichni žili slušně, netrpěli a stát se k nám choval tak, jak si zasluhujeme, protože my jsme stát. Právo a spravedlnost je na naší straně a proto my také vyhrajeme. Tak je to... Jsem ti trošku ujel od tématu, nicméně takhle, abych se vrátil k tomu, to, co jsi říkal, je to pravda. Jakýkoliv vytváření dluhů, jo, měl jsem to tady teď v příspěvku, tak prostě prodlužuje a prohlubuje tuhletu krizi, ve které se momentálně nacházíme. Jo, takže zase tohle je prostě cesta vést nás ne z problému, ne z krize, není to řešení. To, že oni si natiskají prostě hromadu peněz a teď to někde utopí a tím zvednou prostě státní dluh, tak to je právě ukazatel toho, jak bojují s inflací. A tím, že se neustále
prostě ten schodek zvyšuje, tak samozřejmě se oddaluje to jakýsi takový pomyslný dno toho týhletý krize. A my potřebujeme opravdu už na to dno dosáhnout a odrazit se zase jako nahoru. Jo, to je v podstatě úplně celý, jak bych chtěl zareagovat na to, co jsi říkal. Jenomže to, že na to dno padnem, tak je samozřejmě nevyhnutelný už tak nebo tak, protože když před 15 lety zejména němečtí ekonomové, renomovaní, upozorňovali a v roce 2018, tuším to bylo, kdy se sjeli ekonomové, nositelé Nobelovy ceny v Německu, kde varovali před touto inflací a před tím krachem, tak se tomu spousta lidí samozřejmě v České republice strašně smála. Já, protože už jsem přišel o jeden z těch webových stránek, kde jsem měl tenhle ten článek napsaný, tak bohužel už se k němu nedostanu, ale byl převzatý z německého Fokusu, mainstreamu, a vidíme, že ty předpovědi, které v podstatě jsme lidem předávali, tak, že se naplnily. Co se týče toho dna, tam je potom otázka, jakým způsobem nebo jakým směrem se ten odraz uskuteční. Protože samozřejmě my víme, že globalisti mají v plánu ten velký reset, v podstatě nabídnout ta, řekněme, ono to není úplně správně, ale já to prostě používám, protože já proto jiný název lepší nemám, to neomarxistické řešení zelené, takovej ten hybrid toho fašismu, komunismu a socialismu, po kterém samozřejmě já předpokládám, že spousta lidí v té krizi skočí, protože si řeknou, je lepší mít málo, než nemít vůbec nic, což je samozřejmě katastrofa, ale v dějinách to vždycky tak bylo a já se obávám, že to tak bude, proto je potřeba to teď nyní co nejrychleji zastavit. Víš co, já s tím souhlasím, co říkáš, jo, a samozřejmě víme, že nějaký dno existuje, ale my nevíme, jak se k tomu dnu a za jaký hodnoty jako dostaneme, jako za hodnoty zničení komplet jako ekonomiky, nebo průmyslu, nebo zlikvidování, nevím, půlky obyvatel, jo, rozumíš, jo, to je právě to, jo, že to dno by se dalo najít rychle, ale my vidíme z těch kroků, který oni dělají, že oni to dno, aby jsme se odrazili zase nahoru a žili normálně, tak opravdu nehledají, jo, naopak, jo, oni prostě nás furt, jo, prostě tlačí, jako, od toho, abychom prostě, jo, nebo nevíme prostě, jaký bude náraz, jo, kde to dno skončí, to je jako jediná věc, jo. Tak my tady máme nápovědu, já se k tomu za chvilku dostanu, z velice významného, tedy můžeme nazvat globalistického mainstreamu, časopisu, oni mají i webové stránky, že The Economist, a tam vyšel 11. října velice zásadní a závažný článek, jehož výtah já vám za chvilku samozřejmě povím. Já jsem o tom částečně mluvil už i ve středečních zprávách, ale právě tenhle článek si my rozebereme. Já se vrátím zpátky k těm dodavatelským řetězcům, protože, jak jsi správně řekl, tak k tomuto umělému zpomalení dodavatelských řetězců začalo ještě dříve, vlastně než před 2 lety v rámci tedy těch fatálních covidových politik. Jakmile přišel covid, tak a to s tím se netajilo ani Světové ekonomické fórum a neskrývalo svou radost nad tím, jak se dramaticky ty dodavatelské řetězce zpomalily a v podstatě mnoho z nich i zastavilo. No a právě i zpoždění dodavatelských řetězců zvyšuje inflaci, je to jeden z hlavních faktorů, protože nedostatek zboží a také surovin zvyšuje jejich cenu. To jsi říkal. Tato rozhodnutí byla přijata světovými politiky a korporacemi. A to samozřejmě jak v USA,
tak v Evropě, ale i v Číně a podobně. No a v Evropě, zejména v Holandsku, potom začala právě i zmíněná likvidace zemědělství. Je naprosto neuvěřitelné, že se tady v podstatě, političtí hráči na té globální, ale i na té vnitrostátní úrovni rozhodli zcela vědomně, naprosto vědomně v podstatě zajistit, já to řeknu opatrně, nedostatek zboží a nedostatek surovin. Zboží i surovin je fyzicky přebytek, obrovský přebytek. A je naprosto neuvěřitelné, že v podstatě takto kriminální činností se zamezuje toho přístupu na trhy a k lidem. Je to něco nehoráznýho, s čím jsme se zřejmě ještě asi v minulosti nikdy nesetkali. O to horší je to samozřejmě proto, že to je dělané naprosto a zcela vědomně. Pokud se bavíme o té potravinové krizi, tak já jsem tady zmínil Holandsko, všichni si samozřejmě pamatujeme na ty masivní nebo masové protesty holandských zemědělců, kteří byli naprosto brutálním způsobem vyvlastňováni, museli podepisovat papíry, že se nikdy v životě už do zemědělství nevrátí, museli vybíjet dobytek, zavřeli se tam teď nedávno, jak jsem zmínil už několikrát, i ty skleníky, které produkovaly 40% v podstatě zeleniny pro celou Evropu. Takže toto je něco, co je naprosto likvidační a úplně zbytečně likvidační. O té orbě půdy jsme se bavili v minulém vysílání minulý týden. To je další naprosto maximální drzost Evropské unie, co si vůbec dovoluje. Nicméně jsou tam samozřejmě určité výjimky. No a ty výjimky dostalo jen pár vyvolených, kteří jsou samozřejmě opět napojeni na ten systém, na tu novou formu toho systému a ten zbytek bohužel nemá absolutně šanci. V podstatě já bych to mohl přirovnat k 50. létům, ale s tím, že oni to, možná, že se to dá nazvat ironicky vyvlastňování s lidskou tváří. U toho vyvlastňování nedojde nebo nedochází jen tedy v tom podnikatelském sektoru, ale k tomu vyvlastňování velmi brzo začne docházet i u soukromých obyvatel, protože například energetický expert Vladimír Štěpán, a já nemám vůbec důvod mu v tomto nevěřit, tak varuje před tím, že jakmile se dostanou v podstatě díky těm právě dluhům, o kterých ty mluvíš, ty státy do úzkých, tak začnou lidem sbírat jejich majetky. No a to formou zavedením nových daní nebo zvýšením stávajících daní a podobně, protože nikde jinde už nebude v podstatě kde brát. A určitě si posluchači někteří všimli takového nového fenoménu, který se nám objevuje v obchodních řetězcích, kdy například se nám tady rozjel přídělový systém u mnoha druhů základních potravin. To znamená, že u spousty toho zboží nebo druhů toho zboží máte napsáno pouze 10 kg cukru na rodinu a podobně. No a pokud se bavíme o tom cukru, tak například v Brně mnoho, jak Albert, tak Kaufland a podobně, v odpoledních nebo večerních hodinách už ten cukr nemají vůbec na těch pultech. To samé jsem zaregistroval i u
plnotučného mlíka. Stejná situace jsem zažil teďkon minulý týden v Berlíně v Německu, kde taktéž nebylo plnotučné mlíko. Ten nedostatek těch potravin teprve začíná. Tohle to je začátek a dle mého názoru se toto bude prohlubovat a opět se vracíme 3-4 měsíce dozadu, kdy jsme citovali ekonomické experty, kteří varovali před tím, že v podstatě to z přetrhání těch dodavatelských řetězců nepovede tedy k tomu, že by nebylo vůbec žádné zboží, ale že některé druhy zboží budou nedostupné. A nyní už to začíná. Takže opět je vidět, že v podstatě politici a zejména Fialova vláda jsou hluší a slepí k tomu, před čím v podstatě lidé, kteří té problematice skutečně rozumí, varují. Jirko, jestli k tomu chceš něco dodat, tak určitě, protože já se pak dostanu k tomu článku z toho ekonomice. Jak jsi nakous, že s těma novejma daněma, tak já bych taky připomněl, že jsme koncem září vysílali o váleční dani, jo, která je v podstatě oprášená novinka, jo, prostě taky zase nějaká sektorová daň, nikdo jako není schopný ji určit, jo, vláda říká teda, že nějakou jakože připravuje, ale nikdo neví vůbec na co, jak, ale jako je strašně nutný si říct, že tahle ta vláda opravdu funguje jako odporná pijavice, jo, na vlastních občanech, že prostě ona má za úkol v podstatě jakoby asi jako svoje občany vychudit, jo, uvrhuje na ně různý jakýsi daně, jo, zvyšuje sektorový daně, všechno se zdražuje a jim je to v podstatě úplně jedno. Oni by mohli jednoduchými způsoby, pokud by teda měli pár nějakých odborníků, který by jim poradili dobře, rozumně, tak celou situaci vyřešit. Ale jo, my vidíme, že prostě opravdu ta vláda, jo, v čele s Fialou, jako velkou macatou prostě pijavicí, tady prostě vycucává z lidí peníze a připravují další a další v podstatě finanční a daňový represe proti vlastním lidem. A to jenom z toho důvodu, aby mohli financovat ty svoje jakýsi váleční dobrodružství, nebo já nevím, jako na co si to hrajou, jo, prostě, jo, to, takhle bych to chtěl komentovat. Já si myslím, že to financování toho válečného dobrodružství, že je v podstatě taky i jednou ze záminek. Tady se pumpují peníze i do jiných oblastí, já můžu zmínit například Německo, to pumpuje stovky milionů eur třeba do LGBT agendy. Jo, naprosto zbytečně a naprosto účelově. Tady prostě dochází k obrovským přesunům, k obrovskému rabování státních finančních prostředků a jejich přesunu za určitým zájmovým skupinám. A to, ať jsou to politické neziskovky, ať jsou to korporace, samozřejmě s nimi spojené i banky a podobně. Takže víš, co je směšný, ne? Oni prostě hledají ty svoje voliče prostě v nějakých strukturách lidí, který v podstatě neví ani, jaký mají pohlaví, jo. Tak jo, tady jde vidět jakoby ta úroveň té politiky, jo, prostě kam až jsou schopní zajít a koho jsou schopní prostě ovlivnit a najít si takovýhle užiteční idioty, který opravdu neví ani jako, jestli jsou takový nebo makový, nebo každý den jsou úplně jinak, ale hlavně, že ví prostě koho volit a kdo ten stát vede prostě k tomu nejlepšímu, že jo, mm-hmm. A my jako řekněme normální lidi, tak tohle prostě nemůžeme nikdy pochopit. Jirko, ještě se vrátím k těm 200 miliardám eur, který teda Německo vypůjčených eur, zdůrazňuji vypůjčených eur, na regulaci vysokých cen energií a financování těch takzvaných úlev. Protože ta kritika, jak jsem říkal, byla z okolních, kromě České republiky, protože političtí zástupci, zejména Fialovo vlády, kdyby mohli, tak se německý vládě, tý semaforový, jak se jí říká,
podle těch barev, tedy těch politických stran, tak, tak by se jí vecpali do zadku úplně celý, včetně hlavy. Jo? Já by jsem se tě chtěl zeptat na jednu věc, jaký důsledek to bude mít právě pro ekonomicky slabý státy, jako je Slovensko, Česká republika a další, jo? No úplně katastrofální, že jo, vem si jakou životní úroveň, jo, prostě mají ve srovnání s náma, nevím, plácnu, Norové, Němci, Dánové, Angličani, jo, to je prostě něco v podstatě naprosto neporovnatelného. Jo? A vem si, že když už do takových, řekněme, vyspělejch nebo bohatých, nebo já nevím, jak bych to jako ani pojmenoval, jo? Ale když do takových jako společností padne jako před tímhle strach, jo? A začne vznikat prostě nějaká chudoba, tohleto, tak co pak to udělá s těma v podstatě nejchudšíma? A to se nebavíme vůbec o Asii, nebavíme se o Africe. To je naprostá katastrofa. A to, co vznikne v Africe jako katastrofa, tak se v podstatě přenese do Evropy v tom počtu jako obyvatel. Oni nebudou chtít žít v katastrofě anebo lovit někde obilí, který je potopený někde v moři. Jo, to prostě to se nestane. Jo, proto se i zvyšuje těch počet migrantů a tak dále. Protože je to neudržitelný. Jo, a znám i řadu Čechů a věřím tomu, že na Slovensku a takhle je to, tomu není jinak. Jo, tak lidi prostě plánují život jinde. Jo, chtějí jít prostě za lepším, za dostupnějším a tak dále. Což si myslím, že je velký problém pro naše jako země. Jo, aby jako naši lidé v podstatě odcházeli a nahrazovali je nějaký jako ještě z horších oblastí. Tomu jako nerozumím, takhle by to asi být úplně nemělo. A to si myslím, že je ten následek. Ty jsi dobře zmínil, já jenom v krátkosti, slovo neudržitelný. Ano, skutečně politici dělají všechno pro to nyní, aby ta situace byla neudržitelná. Proč? Protože pokud by ji neudělali neudržitelnou, tak by těžko jenom mohli dosáhnout těch 17 bodů udržitelnosti agendy udržitelného rozvoje, takzvaného 2030. Samozřejmě tahle ta agenda odkrývá úplně všechno, co my jsme doposud zažili. Odkrývá tu takzvanou pandemii, odkrývá, to je jedna z těch krizí, odkrývá teďkon samozřejmě je tam napsáno, že vymítí hlad a chudobu. No nevymítí, oni sami způsobují a tak dále a tak dále. My na to uděláme určitě velmi brzo další vysílání, protože mě tady z politického spektra toho opozičního chybí jedna naprosto zásadní věc. A to ta, že my se tady bavíme o určitých systémových, dílčích systémových návrzích a změnách. Ale nikdo ještě neřekl jasně a důrazně, pojďme vypovědět agendu 2030 a pařížský dohody, protože to jsou dva spojené články. Jsou to mezinárodní smlouvy, které jsou právně samozřejmě závazné a my se jimi musíme řídit. Máme v podstatě na tyhle dvě smlouvy udělané nebo spoustu národních předpisů a zákonů a podobně. Jediný, kdo na tohleto měl, a nyní to řeknu lidově, koule, tak byl Donald Trump v USA, který pařížskou dohodu jako jediný vypověděl. Proč to neudělají evropští politici? Takže to je jedna z těch věcí. Ale pojďme k tomu článku od toho The Economist. Protože ten nám odkrývá pár velice zásadních a zajímavých věcí. Země nejvíce ohrožené evropskou energetickou krizí. Kontinent čelí chladné temné zimě. To je název toho článku.
S blížící se zimou se začíná projevovat evropská energetická krize. Průzkumy ukazují, že podniky jsou stále více ovlivněny prudce rostoucími náklady na energii a slábnoucí poptávkou. Podezřelá sabotáž plynovodu v Baltském moři ukázala, jak zranitelné zůstávají evropské dodávky energie. To vše znamená problémy pro ekonomiku. Dne 11. října Mezinárodní měnový fond snížil svou prognózu růstu pro rok 2023 pro eurozónu na 0,5% z 2,5% na začátku tohoto roku. Očekává, že britská ekonomika poroste jen o žádná celá 3%. No a OECD, skupina převážně bohatých zemí, minulý měsíc předpovídala ještě horší čísla. Takže tady z toho je jasně vidět, že ta situace, ta krize, se bude ještě nadále více prohlubovat. Nebude se lepšit. A na konci článku se dozvíme, dokdy. Přímý dopad potenciálního nedostatku plynu a elektřiny by mohl donutit energeticky náročná odvětví, včetně chemických závodů a těžkého průmyslu, k dočasnému uzavření, což už se samozřejmě děje, zejména ve Španělsku a v Německu. Nejvíce zasaženy budou země s nedostatečnými dovozními kapacitami pro skapalněný zemní plyn, a nyní pozor, jako je Německo, a vnitrozemské země, které byly dříve silně závislé na plynovodu z Ruska, jako je Česká republika a Slovensko. Země, které obvykle spoléhají na dovoz, aby uspokojili poptávku po elektřině, by také mohly být ohroženy. A tohle se týká opět zejména Německa, i když to se rozhodlo teď konečně Scholzovi, se asi rozsvítilo v hlavě německému kancléři, že ponechají do dubna příštího roku ty tři jaderné elektrárny německé, poslední, co mají, dále v provozu. Takže to asi spíš nerozsvítilo, já si myslím, že spíš má strach, že by ho někdo do toho komínu hodil potom, jo, což by se mu mohlo stát. To Německo je problém, má problém vlastně obou strany. Za prvý nedostatek plynu, ale za druhý i právě nedostatek elektřiny, protože je to daný situací ve Francii, kdy stále ještě ta polovina z těch zhruba 60 jaderných elektráren francouzských nejede kvůli těm údržbovým pracem, které tam jsou prováděny, a Německo bylo na této elektřině z jaderných francouzských elektráren závislé a je závislé. Takže Německo se potýká s tímhle s tím problémem. Každopádně Francouzi nyní chtějí, aby Němci naopak posílali elektřinu do Francie, protože Francouzi mají díky těm elektrárnám taktéž velké problémy a za to jim teďkon posílají plyn. V jakém množství, nevím, to jsem se z mainstreamu nedočet, ale došlo tam k nějaký dohodě. Nicméně, že jak plynu, tak elektřiny je vysoký nedostatek, je jasné. Ale pojďme dál k tom článku. Sekundární efekt těsných zásob energie se bude nadále projevovat. A nyní velice dobře poslouchejte. Celosvětové dodávky plynu budou omezeny až do roku 2024, což povede k jejich dalšímu růstu cen. To zasáhne příjmy domácností a sníží poptávku v ekonomice. Podniky se mohou rozhodnout snížit produkci, aby snížili náklady na energii, která by se pak rozšířila v dodavatelských řetězcích do dalších sektorů a zemí. Například zpomalení v Německu, průmyslovém srdci Evropy, by pocítili i jeho dodavatelé ve střední a východní Evropě. To znamená, že zejména opět Česká republika, Slovensko a podobně.
No a evropští lídři na krizi zareagovali sice rychle, ale riskují, že, a to je, Jirko, teďkon právě dotaz na tebe, že nadělají více škody než užitku. Zavedením cenových stropů a záchranných opatření, vystě, například u Němců těch 200 miliard eur, se politici snaží ochránit občany a firmy před plným dopadem vysokých cen energií. Pokud však návrh politik omezí nabídky k úsporám energie, výsledkem mohou být vyšší ceny energie pro všechny a zvýšené riziko dalšího nedostatku. Ať se na to člověk podívá jakkoliv, ekonomické vyhlídky pro Evropu jsou chmurné. A já jenom ještě dodám, že The Economist zveřejnil dvě mapy s výhledem na rok 2023 a v úplně červeném poli jsou právě jako nejvíce ohrožené země jsou právě Německo, Česká republika, Slovensko, Rakousko a Maďarsko. Tak Jirko, já ti teď dám prostor, abys tenhle ten článek okomentoval. Tam je hlavně zajímavý ta informace o tom, že celosvětové dodávky plynu budou omezeny až do roku 2024. No já si myslím, že ještě díl, a to z jednoho prostého důvodu. Pokud teda jsme hodili Rusko na blacklist, jo, přes palubu, nechceme plyn a tak dále a tak dále, prostě tak, jak se situace momentálně vyvíjí, tak je potřeba si říct jednu věc, jo, že ten chybějící plyn, i kdyby nakrásně jezdilo 100 těch plynových lodí prostě obden, tak je problém s tím, kam ho dají. Jo, protože těch zásobníků, vzhledem k tomu, že LNG plyn byl jenom okrajová záležitost, tak je nedostatek. Je opravdu nedostatek. A jak si několikrát už říkal v minulosti, tak ty zásobníky především slouží k tomu, aby vyrovnávaly objem toho plynu. Jo? A my si musíme nalejt jako čistýho vína a říci, že ty zásobníky nejsou a tak rychle se rozhodně nepostaví. Takže já bych jako neřekl, že to bude do roku 24, ale možná ještě díl, co se týká toho plynu. A co to má za následek, když jeho nedostatek, tak to si v podstatě jakoby řekl, jo, tam to bylo v tom článku popsaný, já myslím, že jsem o něm taky hovořil. Tam je to jasný. To prostě, když není plyn, tak některé firmy prostě fungovat nebudou. No, či to má za následek toho, že nejenom lidi teda přijdou o práci, stát přijde o výběr na daních, jo, ale poškodí to i další firmy, které jsou na tu první, hlavní, v podstatě jako navázané, jako subdodávky. Jo, a my, jako Česká republika, Slovensko a tak dále, jelikož jsme montovnami, jo, my nejsme průmyslový stát, to jako bejvávalo, jo, před 100 lety a kousek dál bychom se o tom mohli ještě bavit, ale možná ještě před těma 50, 60 taky. A no tak dobrý, tak promiň, máme tady třeba Spolanu a podobně, že jo, ty prostě potřebujou tyhle ty věci, takže Oni to potřebují, jo, ale v podstatě my nebudeme mít co montovat, když to nikdo nevyrobí. Jo, když už jsme teda montovna, jo, jako že prostě tady něco jako skládáme nebo vyrábíme jenom součástky do něčeho, co prostě v podstatě nevznikne, tak je jenom otázka času, kdy i tyhle ty montovny prostě přestanou fungovat, jo, začnou krachovat, začnou propouštět a prostě já, když jsem viděl teď nějaký článek se Singrem z České národní banky, tak ten říkal, jako, že jsme na tom suprově, že nemáme žádnou nezaměstnanost a tak dále. Ale to je jenom jako konstatování nějaký současný situace. Jo? Já řeknu, dneska už je tma, jo, ale zítra už to nebude pravda. Tak tohle je v podstatě úplně to samý. Jo? Prostě on konstatuje nějakou situaci. Ale my víme, a na to vezmu prostě jet, že opravdu ta nezaměstnanost stoupne, protože to je jediná varianta, jak v podstatě uchránit to ještě, co funguje a vyvázat se z nějaký jakoby
hyperinflace, nebo prostě inflace, růstu inflace. Jo, tady je potřeba tu inflaci zastavit. Jo, a bohužel to zastavení té inflace bude bolestivý. Ale tím, že stát, to se vracím k tomu článku, rozdává různý peníze, jo, stropuje ceny, ale on je stropuje takovým stylem, že doplácí rozdíl, jo, tak prohlubuje ten státní dluh a prostě ta inflace pojede dál. Čím větší bude dluh, tím větší a delší bude ten inflační problém, který teď momentálně jako tak nějak, jo, se v něm pohybujeme. Nevím, jestli jsme na začátku, uprostřed nebo na konci. To jako nikdo z nás neví. To je otázka právě jako do budoucna. Ale tak, aby jsme si tu budoucnost, řekněme, urychlili, tak je nezbytný, aby státy prostě se začaly chovat odpovědně k veřejným financím. Jo? A nejenom k ním, samozřejmě i k občanům. Jo? Mm-hmm. A nezacházeli s náma jako s onucema a nevytvářeli na nás ještě vyšší tlak, než v podstatě je nějaká ta souhra okolností. Jirko, ještě mám na tebe jeden takovej dotaz, který se týká Ukrajiny. Protože samozřejmě stále více lidí se veřejně ptá, odkud bere Ukrajina plyn. A to, co teda čtu od probruselských, řekněme, eurohujerů, tak mi vstávají vlasy na hlavě. Nicméně, Novinky.cz zveřejnili 5.3. článek, kdy tedy uvádějí, že Ukrajina bere nebo dováží plyn z Polska. A to i z polských terminálů pro skapalněný zemní plyn LNG. A Ukrajina tedy dováží plyn ze tří směrů, ze Slovenska, Maďarska a Polska údajně. Já si pamatuju na, tuším, že to byl rok 2008, kdy Rusové vypnuli ten plyn Ukrajině, protože ten plyn se tam nějak záhadně ztrácel, nebo co, ten důvod není důležitý, a Ukrajina byla v kolapsu. Já se tě jenom chci zeptat. Myslíš si, že by Ukrajina bez ruských dodávek surovin dokázala fungovat a přežila by? Ne. Ne. No, naprosto jasný, jednoduchý, ne. Stejně v podstatě jako Maďarsko, stejně jako Slovensko, stejně jako Česká republika a jako další, třeba jako Rakousko, že jo, protože my jsme vnitroevropský a prostě přesně, i kdyby nakrásně z toho Polska ten plyn brali, tak stejně by musel pocházet z Ruska. Jo, já nevěřím tomu, že by někdo jezdil trajektem až prostě někam na hranice Polska a pak by překládali ten plyn LNG a převážili ho na Ukrajinu. To je prostě vysloveně nesmysl. Jo, to nic takového v podstatě neexistuje. Jo, jediná varianta, která mě napadá, je, že by třeba ten plyn odebírali nějakým způsobem z Turecka. Ale zase opět, jo, odkud ho bude brát to Turecko, že jo, z Ruska, tak je úplně jedno, jestli ten plyn dostanou od Poláků, od Maďarů nebo od Turků, když v podstatě ten plyn je ruský a teda jako podle jejich jako terminologie a logiky, tak Ukrajina vlastně sponzoruje Putina, že jo? Jo. Tak. Jo, v tom válečním úsilí. Jo, takhle, jako, jo. Jestli mě někdo přesvědčí o opaku, dobře, pošlete mi fotky těch trajektů, jak jezdí po moři na Ukrajinu, jo, nebo letadlama, nebo vesmírnejma loděma, nebo jestli jsou nějaký lítací talíře s plynem, tak určitě budu rád, jako když mě někdo o tom bude informovat, protože já bohužel jsem asi jako na tohle hloupej a nevím, no, nevím. Je totiž to velice zajímavý, že ještě několik měsíců před tím konfliktem na Ukrajině, tak Německo samozřejmě posílalo, nebo začalo posílat přes Polsko ten ruský plyn zpátky na Ukrajinu.
A v podstatě tenhle ten článek z těch, nevím, jestli Novinky zaspaly, nebo jestli takhle účelově až vysloveně lžou, ale samozřejmě tato trasa byla v podstatě zveřejněna nebo dána do veřejného prostoru již dávno, ještě dávno právě před tím konfliktem. Ale to je jedna věc. Druhá věc je ta, když se podíváme na Německo, tak to stále dodává plyn, tuším, že do Maroka, i když ho má nedostatek. Co na to říkáš ty? Jo, protože je to taky jedna z věcí obrovské kritiky. A jakmile ten nedostatek se teďkon začíná přituhovat, jo, už je pěkná zima, a jakmile se ten nedostatek projeví i u nás, tak mě by zajímalo, podle tvýho názoru, jakým způsobem se zachová Německo. Protože já, jak znám Němce, a jak je vidět, tak ta jejich solidarita falešná je odsuť pocuť, to jsme viděli teď na těch 200 miliardách eur, kdy jim nějaká solidarita je už úplně volná, tak u mě je to jasný. Prostě Němci nám nedají nic. Co si myslíš ty? No, on se každý jako rád podělí, pokud je jako co dělit. Jo, a když už pak nebude co dělit, tak nevěřím vůbec na nějakou jako takovouhle solidaritu. Nic takového v podstatě jako v rámci fungování státu nemůže ani existovat. Jo, jako stát na úkor vlastních občanů přece nebude solidární s nějakým Marokem nebo, jo, nebo s Českou republikou. Jo, to prostě si myslím, že se nestane. Jo, že to je jenom nějaká iluze, ke který se ulpíná. Jo, a to stejný dělá i naše vláda. Že jo. Ona tady neříká, že je problém, že je potřeba řešit. Oni říkají, všechno je, všechno bude, všechno jsme zařídili, všechno jednou bude. Jo, a to těm lidem stačí. Jo, prostě oni je přesouvají problém jako dál. Jo, řeknou, ještě počkejte měsíc, ještě počkejte rok, ještě počkejte, já nevím, 10 let. Pak řeknou, za 10 let řeknou, počkejte ještě 50 let a bude to dobrý. Jo, prostě tady je problém a řešení pro něj je v nedohlednu. Takže oni to prostě odkládají, prokrastinují. To je taková vláda prostě o ničem, jo, která místo toho, aby vládla, že jo, tak prostě jenom slibuje jakýsi nesmysly. Ano. Ale jako vidíme, že zima se blíží a já si myslím, že bude tahle zima už ta, bude rozhodující, jo, a ukáže se opravdu, jako jakým způsobem se dokázali o nás postarat. A i kdyby nakrásně jsem jim fandil, ať tam postaví 1000 zásobníků někde v Holandsku nebo v Belgii, já nevím kde, to je prostě jedno, to je vedlejší. A zajistí nám ten plyn, tak ale musíme se pak pídit potom, za kolik nám takovýhle plyn zajistili. Jestli jsme schopni ho zaplatit. A to si myslím, že bude jakoby ten hlavní náraz. Prostě kdy lidi si řeknou, hele, ale jako tohle my jako nedokážeme zaplatit. Jinak poslední taková, než si dáme přestávku, tak poslední taková zajímavost. Já jsem četl dneska na Facebooku Péti Fialy, jak strašně si tam pochvaloval to předsednictví český. A on tam zmiňoval i to, že jeden z nejzásadnějších a nejdůležitějších v podstatě bodů je ten přechod na tu takzvanou zelenou energii a ty investice do ní hlavně. Jo. Já chci jenom upozornit na fakt, že zelená energie nikdy v životě nedosáhne na energie, které máme teďkon. Nemá absolutně šanci. Je to samozřejmě obrovský podvod a zajistí nám to jenom jednu jedinou udržitelnost, a to udržitelnost naprosto nadúměrně vysokých cen energií. Tak to vidím já. Protože oni říkají, že díky tomu, že zelené energie jsou samozřejmě teď nejlevnější, protože se na ně nevztahují ty emisní povolenky a blá, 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 ale
je tu ještě jeden aspekt, a to ten, že ty energie stejně bude nedostatek. Takže no, stejně zůstane naprosto drahá, jak to vidíš ty? Hmm. Jo, jako to je jasný. Jo, prostě zelený zdroje nedokážou vyrobit takový objem energie, kterou my spotřebováváme. Jo, zelený energie jako takový jsou jenom, řekněme, dobrý doplněk, ale rozhodně ne zdroj. Jo, vem si jednu důležitou věc. Když my jsme se teda začali orientovat na západ a vlítli jsme do té Evropské unie a tak dále, tak nám západ slavnej, respektive Německo, tak nám slíbilo, že budeme do 10 let na tom stejně, že budeme ekonomický giganti, blablabla, nesmysly. A podmínili to. Řekli, kašlete na vaše nějaký zaběhlý systémy, kašlete na vaše nějaký věci, co umíte. Vemte si levný plyn z Ruska, který my vám budeme dodávat. My na vás sice budeme vydělávat, ale to vy vůbec neřešte. A fungujte. Jo? A český stát řekl co? Jo, dobrý nápad, tak jo, víte co? My od vás budeme kupovat plyn, který vy kupujete za nějakou setinu někde z Ruska, budeme ho kupovat a bude všechno jakoby fungovat. Jo, a teď vidíme tu realitu. Jo, úplně naprosto se to vrátilo jako bumerang a český republice to dalo takovou facku, že se otočila až k Polsku. Jo, prostě. Já než půjdeme na přestávku, tak protože samozřejmě minulý týden jsem byl v berlínském Lidlu na nákupu, tak mě tam překvapily ty ceny. Ty ceny jsou stejně vysoký, jako jsou ceny v českém Lidlu, nebo prostě u českých. Ty německé ceny potravin jsou stejné jako české ceny potravin, akorát ty příjmy tedy jsou tady u nás mnohem nižší. Takže ta inflace je u nás rozhodně mnohem vyšší než v tom Německu buď, anebo toho obchodníci prostě zneužívají a lidi se nechávají tímto způsobem prostě naprosto zbytečně okrádat. Tak. Ona inflace záleží samozřejmě na té síle ekonomiky toho státu. Jo? A já vidím sám, protože chodím nakupovat, jo? Tak asi jako každý normální člověk, tak vidím, že ty ceny jsou prostě dvojnásobný, některý trojnásobný, některý zůstaly dobře. Jo? Ale prostě to je všechno odvislý, že jo? I od té nafty, od toho benzínu, protože někdo to musí dopravovat, je to závislý na dodávkách energií, protože někdo to musí taky vyrábět a tak dále a tak dále. A to se všechno pak promítá u těch spotřebitelů, respektive u nás, jo, v té naší kupní síle, že my už si nekoupíme dvě másla, my si koupíme půlku másla, jednoho a budeme rádi. Jo, a o tom to je. Dobře, budeme pokračovat po přestávce, kterou si teď dáme. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 608 065 958. Budeme se těšit, nebo těšíme se na vaše zprávy a rozhodně se těšíme i na vaše telefonáty. A poprosím vás, využijte těch telefonátů od těch čtvrt na devět, protože se nám občas stává, minule to tak bylo, že spousta telefonátů začala chodit těsně před koncem vysílání, což je potom škoda, když ty telefonáty nemůžeme brát. Takže určitě využijte celou tu dobu, která je pro vás a vaše dotazy a názory vyhrazená. Tak a my si... se těšit. Taky, tak určitě. A my si dáme teď 15-minutovou přestávku. Vážení a milí posluchači, jsme z přestávky zpět. Já opět zdravím a vítám ve vysílání Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Zdravím, slyšíme se. Tak, výborně. Já samozřejmě zopakuji ještě jednou telefonní číslo do studia. Je to 608 065 958 a nyní máte prostor vy, naši posluchači. No a než začnete volat a psát, tak já mám ještě takový zajímavosti tady, který samozřejmě bychom si o nich taky mohli popovídat. Jedna zajímavost je ta, že
bylo vydaný naprostý a absolutní embargo na vyšetřování sabotáže plynovodu Nord Stream. Švédsko dokonce odmítlo Němce zapojit do vyšetřování a odůvodnilo to právě tímto přísným utajením, ale i německá spolková vláda má tak, nebo vede taktéž politiku přísného utajení, což i vydala ve své zprávě na dotaz jednoho poslance německého Bundestagu, takže tato situace v podstatě nám říká, že zřejmě se asi nikdy už přesně nedozvíme, kdo za těmi činy stojí. Jirko, co říkáš na toto přísně tajné utajení? Protože mě to připomíná jako kauzu před mnoha a mnoha lety potopení lodě Estonie. No, ono samozřejmě nebude chtěno, aby jako jsme se o tom dozvěděli, že jo, detaily. Stejně tak, jako teď jsem si projížděl zprávy během pauzy, jo, a všude vyskakují různý bezobsažný zprávy, prostě nesmysly, nezajímavý. A jako v mý komunitě, tak mi vyskočila zpráva, tak jsem to rozklik, hledám to dál. A vlastně předevčírem došlo v Paříži k brutálnímu jako znásilnění a vraždě 12-letý holky prostě 4 migrantama z Alžíru a média o tom vůbec prostě ani neinformujou. Jak je tohle možný? Tak podobná věc se stala teďkon v Německu, myslím, že to bylo ve Stuttgartu, kdy tam Afgánec, tuším, nejsem si jistý, ale je to úplně jedno, prostě byl to opět nějaký takovýto frustrovaný uprchlík, tak tam zabil, ubodal 2 lidi, jedné ze svých obětí dokonce odříznul ruku, ještě stačil uříznout i ruku, takže média samozřejmě u nás taktéž nic. Já už o těchto případech moc taky nepíšu, protože je to pořád dokola. Nic moc se nezměnilo, tak a já si myslím, že lidé, kteří tu situaci sledují, tak vědí, že nebo jim prostě je jasné, že ty problémy tohoto typu budou přetrvávat. Je naprosto skandální, že na druhou stranu, když teda se v Bratislavě stal ten, řekněme, útok, nebo já nevím, jak bych to nazval, na tu LGBTQIXYZ komunitu, to znamená na ty dva homosexuály v tom podniku Tepláreň bratislavském, tak se to hrozně začalo šířit. Slovenský Deník N, který my známe v České republice, tak během jednoho týdne napsal minimálně 3 články denně o tom, jaká je strašná homofobie a nevím co všechno. Nyní vyplouvají tedy na světlo takové detaily, že ten útočník měl být sám příslušníkem LGBTQIXYZ, já nevím čeho všeho, a že tam šlo snad o nějakou pomstu. Takže tady je vidět, jak prostě to zpravodajství je už naprosto spolitizovaný, zideologizovaný a v podstatě neexistuje. Protože to, co se dnes nazývá zpravodajstvím, tak je šíření sprostý propagandy, ničeho jiného. Takže jí unesli, jako když šla ze školy, jo. Teď, já jsem trošku teď jako emotivní a ty víš jako moc dobře proč, protože ano. Jako jí bylo 12, že jo, já mám taky 12-letou holku, taky mi chodí ze školy domů sama, jo, a já se nedokážu nic takového prostě představit. No a teď si vem, že Frontex zveřejnil zprávu, kde už píše o tom, nebo uvádí, že migrace je na špici tak, jako byla před 6 lety do Evropy. Jo, a samozřejmě toto téma je taktéž upozaděno, protože lidé v Evropě mají svých vlastních problémů dost.
Bohužel těch problémů už je tolik, že se nedá sledovat a vůbec věnovat se úplně všemu, ale Frontex zveřejnil jasná čísla, samozřejmě balkánská cesta, tam je to jak na D1 ve špičce, potom samozřejmě i další cesty do Řecka, přes Řecko, Itálie a podobně. Takže těch problémů tady je více, těch problémů bude ještě více přibývat a uvidíme, jakým způsobem nebo kdy to v té společnosti už skutečně naprosto bouchne. Protože ve Francii byla demonstrace, kde bylo 140 tisíc lidí. U Francie to není nic moc překvapivého, nicméně lidé tam toho taky začínají mít plný zuby a ty protesty ty se budou stupňovat. Alespoň tedy, co uvádějí i některá německá média. Ono je strašně důležité, aby lidi prostě na to jako nezapomněli to, co se děje. Že jo, aby prostě se nevěnovali jenom tomu, že se někde v zoo narodilo zvířátko, nebo se nechali mejt hlavu nějakýma masmédiama, jejich prostě nesmyslama, ale opravdu se věnovali jako tomu, to, co se jako ve skutečnosti děje, to, co jako nechtějí nám ukazovat, a já jako chápu, proč nám to nechtějí ukazovat, protože ví, že se prostě jakoby na tohle minimálně rozlobí. Ano. Máme tady první telefonát, takže já ho přijmu. Pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady posluchačka Věra ze severních Čech, vás velice zdravím. My vás také zdravíme. Všechny posluchače. A tak jsem se chtěla připojit do diskuze o ne smutné nebo takové nepozbudivé. No, já jsem chtěla jednu věc k těm demonstracím. Jak se teď hovořilo, že vlastně má být další demonstrace. A došlo k takovému, že se organizátoři nějakým způsobem neshodují a nechtějí tam nějak pozvat ty odborníky, nebo tam jsou nějaké prostě takové jako zvláštnosti o tom, že prostě pan Vrábel tomu chce tak jako víc to mít ošéfovaný. A já mám pocit, že vy, pane Chytro, tam máte nějak vystupovat. No, já se o tom budu bavit ve středu s Jirkou Havlem, protože já jsem s ním dneska mluvil a on mi přislíbil vystoupení právě tady na Svobodném rádiu, což teda jsem rád. Ono teďkon je to v takový, máte pravdu, že jsou tam třenice, ale zatím je to všechno, ještě není nic jako uzavřenýho, jo, takže proto já bych se k tomu nerad teďko nějakým způsobem ještě vyjadřoval, aby to nějakým způsobem negativně nezasáhlo do těch vyjednávání, i když naprosto chápu, že lidé jsou tímhle s tím otrávení. Já osobně doufám, že ti odborníci jako samozřejmě zůstanou v popředí a že se pojede dál ten plán Česká republika na prvním místě, který v podstatě má logiku a má hlavu a patu a já ho považuji za relevantní a v podstatě jediné řešení. Ale jak říkám, já do toho teďko nechci právě zasahovat, dokud oni v podstatě nějakým způsobem nevydají to konečný nějaký rozhodnutí nebo prostě tu schodu nebo neschodu, nebo já nevím. Jinak ano, je to pravda. Láďa Vrábel mi skutečně volal a ptal se mě, jestli by jsem na té demonstraci vystoupil. Já jsem mu řekl, že na ní vystoupím, ale jako bude to maximálně na 3 minuty, protože já tím, že mluvím do rádia, píšu články a v podstatě pořád o tom povídám do veřejného prostoru, tak já si myslím, že nemá smysl, abych se tam nějak moc opakoval.
spíš tam řeknu jenom takovýto nejdůležitější a ty 3 minuty na to úplně stačí. Takže to je jenom z toho teda mýho pohledu. Děkuji, že jste se mi k tomu vyjádřil. Já jsem spíš chtěla vás tak jako vyslat signál a poprosit vás, jestli byste mohl, nevím, zapůsobit jako takový smířlivý mediátor, aby nedocházelo zase k tomu, jak si těm rozepřím vlastně v té vlastenecké sféře. Aby prostě jsme opravdu, protože je to neustále opakující vlastně problém, to, že se drolí vlastně ta vlastenecká opozice. No, podívejte, já nechci s tím tématem moc zdržovat, ale já už jsem tohle zažil v roce 2015 a 2016 a samozřejmě, že mě to drolení nebo ty neschody a potom ten rozpad hodně tehdy boleli. Bolelo by mě to i teďkon, ale já nebudu teďkon říkat, jakým způsobem jsem do toho vysloveně já nějak zaangažovaný nebo nejsem, protože ono je to i zbytečný, ale jak říkám, já věřím tomu, že tady ta cesta k tomu, k té schodě nebo prostě k tomu nějakému urovnání, chceme-li, je otevřená a já pevně věřím tomu, že to nakonec i tak dopadne, protože přeci jenom, ať jsou tam ty schody, neschody, jaký jsou, tak já myslím, že u všech zúčastněných stran je přeci jenom na prvním místě ta Česká republika a to řešení těch problémů než nějaký dílčí, řekněme, soukromý problémy. Takže tak. Tak já děkuju, že jste mi k tomu, co jste mi k tomu řekl a věřím teda, chci také takhle vyslovit tu víru, že to vlastně se jako nějakým způsobem prostě bude smelovat. Tak. Jo. No. A každopádně můžu prozradit. No, nebudu prozrazovat teď nic, já si to nechám až na tu středu, abych neřekl něco špatně. Tak já to zase, ne, teďka z jiného soudku, ale moc vám takhle i děkuju v podstatě a věřím, že se vám nějaký kroky dobrý povedou i v tomhle směru. Tak. A teď ještě teda to, že jak je ta špatná situace v naší republice, konec konců, no tak o těch cenách potravin to už asi jako to je prostě, nevím kam to se nemám o tom, jako fakt si nedovedu představit moc, ale je fakt, že jsme v téhle situaci moc nebyli a opravdu teda jako jak to tady dopadneme my třeba invalidní důchodci, to teda opravdu moc nevím teda, no bude to asi složitý a ještě složitější, no. Ale to chci říct, že o tom už suverénně mluví v rádiu, třeba i o tom, představte si, jako na rádiu Sever, že teďka o té energetické krizi, že jak lidi budou topit, protože už si prej i na jakoby balkónech někdo schromažďuje dříví třeba například, ano. Tak jednak je to dříví většinou syrové, že jo? A topit syrovým dřívím to je vlastně nedokonalé spalování, při kterým se uvolňují, jak správně řekli, dioxiny, jenž byly a mám takový pocit, že pořád jsou nejtoxičnější látka. Jestli teda už není něco nad tím, já jsem to jako o tom měla dokonce referát při studiu chemie na vysoké škole. Já jsem dokonce byla ve Spolaně, kde se kdysi vyráběl ten oranž, a tam byly ty budovy, které vlastně byly kontaminované dioxínama. No, ale jako takže vlastně, jako, ale oni to jenom zkonstatujou, jako že se prostě zhorší kvalita ovzduší, ale jako že prostě, že jsou vlastně jako že si to tady budeme dělat vlastně sami sobě, tak a žádný jako řešení ne, to je vždycky jenom jako upozornění, že se teda budou uvolňovat tyhle a tyhle látky, no tak ono tady v Ústí nad Labem, kdy já tady bydlím u chemičky taky, tak oni se uvolňují stejně jako leta stále a stále, no ale my tady v Ústí jich budeme mít asi ještě víc, nejenom, že jsme je tady měli a máme, ale budeme mít. No, protože, a takže mám takový pocit, jako že ovzduší se změní na to, jako dřív bejvalo tady v Ústí nad Labem, že bylo vidět, co dejcháte, že jo?
Mm-hmm. A taková bílina byla docela slušně barevná. Byla taková jako, ano, velmi barevná, velmi zajímavá, no, ale ono to je zajímavé jenom do určitý míry, popravdě řečeno. Jako, tak, máte no. pravdu. A tak jako vlastně my se tváříme jako o co go. Nebo nám pak doporučí, že se máme nasadit konečně ty respirátory a že nám budou dobrý proti tomu prachu. Nebo jako co vlastně si, jako my tady máme počít, protože já si myslím, že vlastně nejzasaženější zase budou severní Čechy a severní Morava. Mm-hmm. To jsou lokality, které notabene už mají jak špatný životní prostředí, nebo měli, mají. A jak oni rádi ještě říkají, že jsme strukturálně zasažení. To povídali celý den, když mluvili o volbách, tak o severních, o Ústí nad Labem a těchhle z těch městech tady, tak povídali neustále slovo, že jsme strukturálně zasažení. Jako, ano, strukturálně zasažení a strukturálně postižení. Mm-hmm. Tak, tak. Jako, no, takže to je jednak jako skladbou obyvatelstva, že jo? A ono asi i skladbou to ovzduší a tak nějak. Mm-hmm. Nevím, jak to myslej, ale asi prostě, no asi, že já nevím, co. Hmm. No, my vám na to... Je hloup, že tady ještě bydlíme, no. My vám na to určitě s Jirkou odpovíme a... Ať dáme taky prostor i jiným posluchačům, jo, ale mockrát samozřejmě děkujeme za zavolání. Já se určitě k tomu, co jste teď říkala, vyjádřím, protože vám řeknu to, co se děje i třeba v Německu s tím dřevem a podobně, takže poslouchejte dál, protože je to určitě velice zajímavé. Dobře, tak já vám děkuju, přeju vám zdraví a trpělivost. Taky, mějte se hezky a naslyšenou. Tak, to byl příjemný telefonický hovor a já na to hned navážu, než dám Jirkovi slovo. Já jsem byl, jak jsem říkal, minulý týden v Lidlu berlínském a z berlínských komínů, tedy činžovních domů, protože tam je mnoho starých domů, kde byty mají ještě buď to kamna na tuhá paliva a nebo i takový kachlový kamna, tam to není nic výjimečného, tak samozřejmě ten odér se tam už nese a ten Lidl, ve kterém my jsme byli, tak dokonce i prodává zátopové dřevo, nebo dřevo na zátop. Takže skutečně, a to nemluvím o té fotografii, kterou jsem sdílel tuším minulý měsíc, z toho balkonu, který byl úplně narvaný těma dřevěnýma špalkama. Takže ano, ta ekologie dostane teďkon v zimě opravdu hodně na frak. A v podstatě ta ekologická situace se samozřejmě všude zhorší. Já počítám s tím, že ti podpůrci té zelené ideologie tak budou řvát jak prokopnutí a budou požadovat tedy ty ekologický nástroje nový. No, já myslím, že se to pěkně všechno v zimě, na jaře semele, takže ještě budeme svědky, si myslím, velkýho konfliktu mezi aktivisty, těmi zelenofašistickými aktivisty a politiky. Mimochodem, když jsme u těch ekofanatických fašistických ekoaktivistů, tak já bych tady chtěl říct jednu ještě takovou zajímavost. Oni přešli v Německu do vyššího levelu. Už jim nestačí se přilepovat na zem nebo na silnice, ale už začínají útočit i na benzínové pumpy. Jirko, chceš na to taky reagovat, nebo mám vzít další telefonní hovor? Dořekni to, nebo vem telefon. Jo, tak jo. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je vás Moravy a vás zdravím. Také vás zdravíme. Jsem vás dlouho neslyšela, mě to nevycházelo. A já jsem se chtěla zeptat, jak jste říkali, že by Německo mělo pomáhat plynem Maroku, jako dodávat Maroku plyn, tak jsem z toho taková trošku jako zmatená, protože já myslela, že africké země, že tam jako mají někde naleziště plynu, protože vlastně jsem někde slyšela ve zprávách, a teď nevím, jestli Španělsko nebo Portugalsko, že bere plyn od někud z Afriky, takže
takže jsem z toho taková zmatená, tak jestli byste mě toto mohli potom upřesnit, jak to je. A ještě jsem chtěla říct k tomu, že teda nechápu, jak oni furt začít, teda teďka takový ti, jakoby, jak to říct, ti lidé, kteří prostě jsou za tím Fialou, tak v těch diskuzích píšou, že my jako jsme blbci, my to kritizujeme, že si máme všichni pořídit soláry na střechu a tak. No jo, ale jak ty soláry můžou něco vyrábět, že já teda toto léto, musím říct si, říkám, nebylo léto pro mě, protože tady na Moravě ráno sice vždycky obloha modrá, krásná, sluníčko, polítali letadla, nechali za sebou ty bílé stopy, které se po dvou hodinách rozmazaly. Odpoledne už obloha mléčná a déšť. A zajímavý, že teď, jak je podzim, tak najednou za letadly stopy nezůstávají a obloha je celý den krásně modrá. Teda dneska ne, ale celý týden a předtím taky. Takže jako si myslím, že jestli oni se řeknou lidem, pořiďte si soláry, ale budou dělat tady ty chemtrailsy. Na což já teda věřím, protože poslední tři roky tady fakt nás prostěhovalo, je to prostě, to nejsou léta. Když v Prostějově skutečně již bylo ráno, obloha je modrá, vymetená, tak většinou bylo krásné celý den, jenom výjimečně se zatáhlo a pršelo. Takže mě zajímalo, co si myslíte o tomto. Podle mě prostě ty soláry ani nic moc jakoby nevyrobí, když budou takhle toto dělat. No a ještě jsem chtěla říct, jak jste mluvili o té slečně, kterou zabili, ten mladé, 12-leté, no takže... Lola. Asi všichni se zvedeme na to, že nás chcou tady že vyhubit, proto vlastně oni vůbec je nestíhají. By to bylo opačně, že by někdo z majority bílý zabil, znásilnil, zabil, já nevím, buď to Romku nebo Myšenku, tak to by bylo halo po zblížení, že exemplární případ vězení. Ale to, že vlastně oni vůbec žádný jakoby krutý tresty nedávají, vždycky se to zamete pod koberec, tak je prostě snaha nás tady vylikvidovat a oni to skutečně muslimové takhle postupně dělají. Oni jako podsazují dům za domem ulici, za ulici v Africe a takhle tam vlastně půlku Sudánu a převzali a to je prostě jejich styl a bohužel ty naše vlády jdou proti nám, protože kdyby nešli, tak by to okamžitě zarazili. Já si myslím, že kdyby chtěli, tak mohli udělat to, co v Bulharsku, kdy v Bulharsku nařídili svým muslimům, aby si na každý přijal muslimský příjmení, že si mají vybrat a muslimové se prijatěji odstěhovali, než by toto udělali. No a už vám nebudu zdržovat, počkám si teda na váš názor. Děkuju vám za pořád a přeju vám krásný večer, ano? Tak děkujeme taky moc a mějte se pěkně naslyšenou. Naslyšenou. Tak Jirko, protože jsem mluvil předtím jako první já, tak teď dám slovo tobě. Jasně, tak já to vezmu odzadu. Tak tyhle ty vraždy v podstatě na našich lidech, tak systém jenom jako dobře skrývá. Jo? A on je skrývá prostě z toho důvodu, že má strach, že by lidem to začalo vadit přirozeně. Lidem, kteří jsou informální, kteří ty informace vyhledávají, tak jim to vadí. Jo, lidem, kteří neví absolutně vůbec nic, jo, a nepamatují se ani, co měli včera k večeři, tak samozřejmě těm to nevadí, protože ty jsou jakoby úplně hloupí. Jo, to je první věc, to je špatně. Samozřejmě, že ty nástroje na potírání této kriminality jsou, ale jako využívat je nikdo nechce. Pak se paní ptala, teď to vezmu zase ze začátku, Španělsko bere plyn ze severní Afriky, ale vzhledem tomu, že Němci a vůbec jako ty liberální státy jsou takový jakože dobroserové, no tak oni rádi budou byť financovat nějakou prostě zemičku, jo, a místo toho, aby teda v Africe teda si nějakým způsobem pomáhali vzájemně, tak oni to radši prodají do Španělska, pak si to koupí někde Němci a dodají to někam jakože za něco. Jo, já nevěřím tomu, že to je úplně vysloveně jako zadarmo, protože zadarmo dneska vůbec není nic a ne jako slevu nechci zadarmo. Jo, tak, takhle si myslím. Jo, a co se týká toho počasí, tak já jsem slunce dlouho neviděl, teda jsem jako opravdu z toho smutnej, ale je fakt, že ráno vždycky vylezu na balkón, je tam pár
těch čar, teda, o kterých paní hovořila, nevím, jestli to takhle funguje, nefunguje, to teď nechci úplně posuzovat, ale je pravda, že pak se vytvoří prostě oblaka, prší celý den a je zataženo. Prostě sluníčko, jako kdyby neexistovalo, nevím, kam až bych musel jet, nebo možná spíš letět, jo, abych si užil nějaký podzimní hezký počasí, protože tohle je fakt jako odporný. Tak já samozřejmě tady musím zdůraznit, co se týče Německa, jednu důležitou věc. Německo kupovalo i od Rusů plyn nejen pro svoji vlastní spotřebu, ale zejména i proto, aby ho přeprodávalo dalším zemím. Samozřejmě, že Němci chtějí vydělávat. A bylo to jasné a zřetelné i při návštěvě Habecka v Kataru, když mu Arabové řekli, že v žádném případě nebudou souhlasit s tím, aby Německo teda odebíralo z Kataru LNG plyn a přeprodávalo ho tak, jak je Německo zvyklé dalším zemím. Protože Arabové si chtějí dělat s každým kontrakty sami. Takže ano, Německo lifruje plyn do Maroka. Dále je to jejich obchodní strategie a samozřejmě, že se za tohle to schytává Německo kritiku, a to ne proto, že by s tím obchodovalo a vydělávalo na tom, ale protože toho plynu je prostě nedostatek. Tak a jdeme na další telefonát. Volá nám pan posluchač Tomáš z Vysočiny, kterého srdečně zdravím ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. A chci reagovat na to, jak jste říkali, na to zemědělství. Tak mě to připomnělo jeden dokument, teď nevím, jestli na ČT2 nebo ČT1 ještě teda, kde vlastně byl dokument o panu Václavu Havlovi, nebo Štíkovi prezidentovi. A ten jasně říkal, a to bylo krátce po revoluci, ono to už asi nikdy, ten dokument už je možná pryč, smazaný. A ten jasně říkal, že jednotný zemědělský družstva jsou výmysl komunistů a že se musí zlikvidovat. A takže tím pádem všichni jako nevím, že se šlo tímhletím tempem, tímhletím postupem, aby se naše zemědělství zlikvidovalo. Když semka jezdili a obdivovali naše družstva, jak to tady máme dobře udělaný z tohohle ze západu, a vlastně nám to záviděli trošičku, že oni jako tam nescelili tak ty pozemky. Se to scelování u nás nebylo zrovna dobře dělaný, ale už bylo to udělaný, sice násilím někde, někde do těch družstev vstupovali dobrovolně, někde s tím násilím, což teda nesouhlasím do dneška, myslím, že to neudělali dobře, ale každopádně to ničení družstev bylo vlastně po revoluční cíl tý vládní garnitury. No vidíte, a dneska tady není záměrem zničit družstva, ale i ty zemědělce jako samostatný v podstatě zemědělský závody, když to tak řeknu, a ponechat jenom opravdu to naprostý minimum, ostatní zlikvidovat. Tomáši, když mluvíte o tom zemědělství, my jsme se o tom bavili minulý týden, co říkáte na to nový nařízení Evropské komise týkající se té orby půdy? No to jsem taky chtěl, o té hluboké orbě, jo. Ano. Já teda nejsem zemědělec, pozor, musím, teda nejsem žádný jako agronom a tak, nejsem. A tak základní školu jsme vychodili všichni, že my jsme se to tam učili. Já pocházím z vesnic, nebo pocházím z přerostlé vesnice, a většinu mládí jsem trávil na vesnici u dědy, u babky. A tam jako bylo jasný, že musí se hluboce vorat. Jináč prostě plevel a takový prostě, když se nezvoralo, tak to tam bylo druhý rok znova. No každopádně teďkom, jak se podmítá jenom, tak jsou strašný problémy s přemnoženýma hlodavcem. Jo, že ekologové úplně zvou, že vlastně zemědělci, aby měli vyšší výnos, tak vlastně jakoby, jak bych to řekl, nedávají do děr
ten jed na ty hlodavce, ale že to vemu a rozpráší to povolit. Protože už je tam tolik hlodavců, že by měli jít do díry, do každé díry a dát tam tu granuli, aby to sežralo ten hlodavec, tak by museli chodit, jakoby, než by obešli své hektarový pole, tak vlastně by byl už jaro znova. A takže to byli proti tomu, že by se to mělo nějakým způsobem umiňovat. A umiňuje to právě ta hluboká orba. Že vlastně ty hlodavci, vlastně se, jak se ta hlubokou orbou obrátí ta zem, tak se jim ty chodbičky narušejí a pak třeba i ty čápy chodí a vyzobávají, se několikrát taky může stát, vidět, že, že vlastně tyhle ty zvířata vlastně, když je po té orbě, tak oni vlastně vyzobávají ty, nebo chytají daleko snáž, než když je to jenom podmítkou zaný a vlastně se jenom strhne vlastně to strniště jenom a vlastně se ta hluboká neudělá se hluboká orba. No a pak jde s tou hlubokou orbou, že tam teda jsou hlodavky, musí se tam dát teda prostředky na hubení, což není úplně dobrý, protože to zabije i toho vyššího predátora, jo, než nejenom tu myš, jo, ale i to potom mají problémy ty, co sežerou tu myš. Mm-hmm. No a jsou nižší výnosy, no a další chemie do tohohle, do půdy. No ještě teda tu mám tý, kterou teda já si myslím, že by měla být, jo. Tam říkají ty ekologičtí zastánci, že je eroze, že se s tím dělá jakoby vyšší půdní eroze, že když se hluboce oře, tak hora, tak může být vyšší půdní eroze. No, je to pravda, když to někdo oře po svahu, nebo vysází brambory, posou, přijde déšť, no tak má brambory sklizený. Že? Jako tu sadbu. Jo? Posazuje, že už, jo, když to dá po svahu, nedá to jako po vrstevnicích, no tak s tím musí počítat, že jo? Když takhle zasází brambory, tak takže má hnedka zasklizený při větším dešti. No. A ještě jste říkali ty daně nové, že to, no tak já jsem si zrovna od těch daních už dlouho našel věc, že už ty daně už jsou více či méně některý už dávno připravený, předpřipravený. Třeba taková poplatek takový ze srážkové vody. Mm-hmm. Jo, že to už je vlastně už zavedený, už ten zákon 274 z roku 2001 už tady je, který už tam je teda výjimka na různé jakoby dráhy, silnice a tak dále a domy, kde je trvalý bydlení, ale podnikatelský objekty už platí. Mm-hmm. Kdo už má podnikání, tak už platí za srážkovou vodu. Takže je otázka času, kdy už bude malinký jakoby někde nějaký přílepeček k nějakému zákonu, kde se vlastně ten zákon změní a už tam budou třeba domy, jo, kde bude trvalý bydlení. Takže tam už je, ten zákon už je na světě, takže třeba to je další daň, kde by jako se dalo lidem jakoby trošku takhle jako nepříjemný život. No a pak už byl taky na snadě udělat zákon, když teda byl ta plynofikace, že ty starý komíny, aby se zamezilo, že jo, protože byla plynofikace, byl boom na plynofikaci, tak se říkalo, bylo by dobrý těm lidem, co mají starý komíny, starý na tuhý paliva, hodit něco pod nohy, takže jim dáme daň z komínu. Mm-hmm. Jo, a to neprošlo, to byl jenom takový náznak, ale co nemůže, co nebylo, může být, jo. Takže to je další, no. Plus daň z nemovitostí zvýšit, že? To je taky takový věčný téma už teďkon. To chtěli Piráti, když šli do toho, že do voleb, takže udělají daní z nemovitosti. To by byla asi ta první taková. Ale to už jsem právě o té daní z nemovitosti, jak jste říkal, tak to už jsem čet teďko nedávno článek, kde bylo jasně napsáno, že ta daní je nízká, že by se měla jakoby progresivně zvyšovat nebo prostě nějakým takovým pomaloučkým tempem zvyšovat, protože je potřeba ten státní rozpočet nějakým způsobem naplnit. Jasně. A jiná cesta jako zvedání daní jiných už jako daň z práce už jsme nejvyšší, jo, a takže kde to vzít a nekrát, no, jinde.
No, to jasně. Je taková blbá, jako blbá věc, blbá blbá řeč, ale bohužel je to tak. Mm-hmm. No a co jste ještě říkali o těch supermarketech, v těch kvótech, ty kvóty v těch supermarketech? Ano. Tam je to taky způsobený tím, že, a to jsem několikrát viděl, obchodníci vietnamští zejména, když vidím jejich naplněný, přeplněný košík, jak tam vlastně skoupí věci v akci, že vlastně tam ráno je něco v akci a pak po nájezdu těch obchodníků vlastně to akční zboží je vykoupený, vyprodaný. No tak bohužel nic se nedalo dělat, že to museli zavít na osobu třeba, jo, aby se musel třeba člověk protočit pro mlíko dvakrát, jo, nebo třikrát, když chce 30 litrů, když to má třeba 10 kilometrů, aby se mu ta cesta vůbec vyplatila, tak si chce nakoupit mlíko, jo, když je v akci, no tak musí třeba třikrát, jo, takže prostě si to protočí, no tak dobrý, ale ten obchodník, ten Vietnamec už na to čas nemá, že jo, nebo nejenom Vietnamec, oni tam podívají ostatní, ale tyhle ty tam vidíme jakoby hodně často, no, že to tak, takhle skupují. To je takovej standardní jejich, já si myslím, dlouholetej způsob nakupování. No, jinak Němci nebo německý firmy, tak ty, co mají, že jo, sklady z těch prodejních řetězců potravinových, tak oni si přes celý léto dělali obrovský zásoby potravin právě na zimu, aby měli vůbec ty obchody čím pokrýt. Proto i v létě už v Německu docházelo k tomu, že některého zboží bylo prostě v těch pultech, na těch pultech míň. Jo, to se ještě netýkalo toho, že by ho byl nedostatek, ale toho, že si dělali právě ty řetězce, ty zásoby. To je možný, jo. Jako, já ještě jste říkal o těch zásobnících plynu. Já jsem se nedávno taky dočet takovou zajímavou věc. Já jsem si vždycky myslel, že to je nějaký zásobník, nějaká nádoba, jo, nějak prostě udělaná. A já jsem se potom dočet, že to je vlastně třeba, že se využívají opuštěný doly, vypáraný, a že vlastně, protože jsem si říkal, jo, tak musíme vystavit to, že to bude strašně nákladný. Ono to letá asi taky nákladný, aby ten plyn neutíkal. Ale přeci jenom, když už to je vyroubaný, že jo, nějakým způsobem to utěsnit, je to dole, takže to, ale to asi má nevýhodu oproti tomu klasickému kovovému zásobníku, že se nedá vyčerpat do úplně do prázdna. Že si myslím, jo, pokud tam by došlo totiž to u mnoha z nich i k zaplavení a proto ten plyn tam musí zůstat, aby se nezaplavili některý z těch zásobníků vodou. Tomáši, já se moc omlouvám, ale my máme dvě minutky do konce. Takže děkuji moc že za vaše zprávy, rád je moc poslouchám a možná, že sejdeme toho 28. No. Dobře, uvidíme se. Taky, mějte se naslyšenou, Tomáši, a díky. Tak Jirko, my máme 2,5 minuty do konce, takže já ti dám ještě slovo. Tak byste mluvili o té orbě, to je docela dost zajímavá záležitost. Já si myslím, že by měli orat tak, jak je zvykem, jo? Ale tady vidíme zase tendenci toho, že prostě tady nikdo chce a prolobovává zájem prostě společností, který vyrábějí pesticidy. Jo? A různý hnojiva, jo, tak prostě neorejte a radši to vysypejte pesticidama a až někomu pomřou zase včely nebo něco, no tak bude aspoň teda vědět třeba proč, jo, proč. Taky je to příprava na ty, taky na ty GMO potraviny, jak se jim říká podobně, že? No jasně, no, Monsanto a podobné společnosti, to všechno známe. Jinak s tou demonstrací, no to se jako rozhodně uvidíme. To jako jakákoliv demonstrace proti vládě, tady tý, co tady máme, a proti Evropské unii, je super věc a je úplně jedno, kdo to dělá. Jestli to dá Pavel, jo, nebo nemyslím teda toho generála Pavla, to v žádném případě. Jo, ale dobře. Jestli to dělá Honza, Jirka nebo Tomáš, je v podstatě úplně jedno. Jo, pro nás je důležitý prostě se tam sjednotit, sejít a ukázat, že, jo, takhle že prostě tady jsme a že nám záleží na nás. Ano, že takhle prostě ne. Dobře, Jirko, já ti moc krát děkuju za to, že jsi dneska udělal zase čas na naše vysílání.
díky samozřejmě za tvoje vynikající příspěvky. Vážení posluchači, ve středu máme tedy programovou změnu na místo zpráv. Já zkusím se ještě domluvit na termínu, kdybych ty zprávy odvysílal, ale budu mít od 17 do 19 hodin jako hosta právě Jiřího Havla, takže určitě poslouchejte a v pátek se budu těšit opět naslyšenou s vámi i s tebou, Jirko, jestli budeš mít teda čas. Určitě, já moc děkuju za pozvání a všem našim posluchačům taky krásný večer a víkend. Tak jo, vážení přátelé, dávejte na sebe pozor, mějte se krásně a pěknou dobrou noc.